světě jsme je zasáhli. Nepřátelské vozidlo zničeno. Nepřátelský tank zničen. Střela neprorazila. Těžký zásah. Pořádný zásah. Neprorazili jsme pancíř. Dorazili jsme ho. Jeden z pásů je rozbitý. Nemůžeme se ani hnout. Těžký zásah. Můžeme pokračovat. Poškodili jsme jejich pancíř. Zapálili jsme ho. Pořádný zásah. Nepřítel zasažen. Dostali to. Těžký zásah. Nepřátelské vozidlo zničeno. Dostali to.
nepřítel zasažen. Pořádný zásah. Tahle se odrazila. Máme je. Poškodili jsme jejich pancíř. Máme je. To bude bolet. Po nich. Najdi nám další cíl.